Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítejte u nového videa a vítejte u dalšího povídání z CES, protože tu mám Honzu Haupta, který kromě toho, že je vynikající pojišťovák a pokud byste měli zájem o pojištění Tesly, tak vám ho určitě můžu doporučit, tak je i velký cestovatel. No a Honza byl na celkem velkém výletě a přines spoustu poznatků, reálných zkušeností, jel Teslou, elektromobilem. No a já ho dneska budu vyspovídávat právě na tohle téma a pokusíme se zjistit, jaký to je cestovat s elektromobilem nějakou větší vzdálenost. Tak jdeme na to. Než začneme se samotným videem, chci vás poprosit o odběr tohoto kanálu. Ten jeden klik na tlačítko odebírat vás vůbec nic nestojí a vy tím získáte spoustu zajímavého obsahu naprosto zdarma. Takže pokud ještě nejste mými odběrateli, budu moc rád, pokud kliknete na tlačítko odebírat právě teď. A to máme úvod za sebou. A Honzo, prosím tě, kde pak jsi to byl? Ahoj Martine. Ahoj. Prosím tě, vyrazil jsem letos v létě s rodinou, respektive s dvouma dětma. Manželku jsme nechali doma z důvodu hromady věcí dalších. Vyrazil jsem na Sardiny Tesla Model X a dvouma dětma. Hezky, hezky. Hele, aby jsme trošku do toho zakomponovali tvoji práci, tak takhle na úvod se zeptám, co je teď něco novýho, co se týče právě cestování takhle do zahraničí? Je potřeba se nějak jako připojišťovat, jsou nějaký zajímavý produkty? Co třeba teď jako hodně nabízíš klientům? No, já nechci nabízet, nechci si dělat úplně jako reklamu v tomhle v tom, ale dneska já preferuju, protože jsme stále v čase, kdy se všechno vyvíjí, elektromobilita a nikdy nevíš, sám víš, když si u Mnichova hebnul v autem v záruce a pak si řešil odtah, tak já všem doporučuji kromě standardního pojištění i maximální asistenci po Evropské unii. Bohužel každá pojišťovna to má jinak nastavený, některá je má skvělý, já je nebudu zcela záměrně tady jmenovat, ty pojišťovny, některá je má dobrý a některá je má na hovno, pardon, že takhle to říkám, ale je to tak. A já bych si dneska nedovolil jet s elektrovozem, který nemá servisní síť po celé Evropské unii, tak zastoupenou jako ostatní spalovací motory, tak bych si nedovolil jet bez maximální asistence. Mm-hmm. Neumím si představit, že bych jel s dvouma dětma na tu Sardiny a někde jenom blbě píchnul kolo. Mm-hmm. Tesla nemá rezervu. A co budu dělat v těch Alpách, co budu dělat v té Itálii, nedej bože, na té Sardiny bez asistence. Takže já se snažím všem klientům, všem potenciálním klientům, všem na dotazy zodpovědět a doporučit, aby si člověk udělal maximální asistenci, protože to okraje pak nemusí řešit, jestli má po Evropské unii, nebo ho má jenom v Čechách, nebo ho má kolem komína. Ta úspora je v řádu stovek korun ročně, ale máš krytou Evropskou unii. A je ti jedno, jestli jdeš do Chorvatska, jestli jdeš do Itálie, jestli jdeš do Portugalska, když budeš mít auto s autem problém, nejen bouračku, ale třeba ti jenom odejde motor, odejde baterka, tak pak jenom zvedneš sluchátko, zavoláš na asistenci a ta asistenční služba se postará o auto, postará se o posádku, o kompletně všechno. A stojí to stovky nebo možná 2000 korun ročně. Co to je? Člověk nikde neví, že? Repatriace z Mnichova, tebe vezli. Já si nemůžu představit, že bych tyho byl na Sardiny a teďka jel pro mě odtahovka a já jel s odtahovkou do Kladna, do Prahy. I s tím trajektem, se vším všudy. Neumím si představit, že bych to platil, to musí být randál peněz. Takže já kromě standardního pojištění všem doporučuji, ty, co tím nebudou jezdit kolem komína, nebudou mít nájezd 9-10 tisíc, jak moje maminka, jo, ročně kilometrů, tak jim doporučuji tu maximální asistenci, protože pak vyjedeš do Drážďan, tam ti to hebne, vodej ti blbej kabel a ty nedojedeš. A co budeš dělat? Oni ti otáhnou 50 km, super, ty jsi z Ostravy, jsi v jižních Čechách a seš a zbytek si cáluješ sám. Takže pojištění asistenčních služeb maximálně po Evropské unii já dneska vřele doporučuji každému. A jedno, jestli jde na lyže nebo s babičkou. Kolik to je kilometrů vlastně? Kolik jsi ujel? Já jsem ujel tam a zpět, když nepočítám trajekt, protože tam Tesla... Těm kecalistům, co říkají, že Tesla nikam nedojede, tak mají pravdu.
dojel jsem do přístavu a Tesla plavat neumí, takže tam mi museli nalodit na trajekt a 9 hodin jsme jeli přes noc na Sardinii na ostrov, ale ujeli jsme celkem nějakých 2600 i s tím popojížičkem a na Sardinii jsme ujeli nějakých 2600 kilometrů. Hmm, bylo to dobrý. A pustili tě na trajekt. Ale nikdo se neptal. Teď mě, ale... na Autoforum psali, že trajekty přece jsou zakázaný pro elektro, aby neshořeli. Při registraci na trajektu, dokonce v té nabídce, když jsem si kupoval jízdenky, tak byla nabídka Tesly, dokonce i XK. Mělo to velikosti, takže já se nemusel vyměřit, běhat s metrem krejčovským nebo pravítkem, jak je vysoká, jak je dlouhá, široká. Měli to tam přesně nastavený, takže když to, ten trajekt měl už ve své nabídce, tak já jsem se neobával, byl jsem v klidu. A když jsem tam přijel, jedinou obavu, kterou jsem nebo měl, přemýšlel jsem, co by se stalo, ale byl jsem na to připravený, že kdyby na trajektu došla baterka a teďka já stál někde mezi těma autama a oni se mi museli vyhybat a já prostě nemohl z toho auta vyjet, z toho trajektu vyjet. Ale najel jsem tam, měl jsem nějakých polovinu baterky, když jsem jel tam. Když jsem vyjel z přístavu na Sardinii, tak přímo 15 minut do přístavu byl supercharger, takže tam jsem naplnil naplná. Po cestě naspátek jsem zase doplnil naplno, než jsem vyjel na trajekt na té Sardinii. Abych, až se vrátím do Livorna na pevninu, na italskou půdu, tak abych mohl to rovnou mazat k domů. Mm-hmm. Takže nebál jsem se, nikdo mě nevypiskoval, nikdo mě nevynadal. Bylo docela dobrý s tím XKem, jak má ty výklopné zadní dveře, že jak jsou na těch trech, tak ty auta nahňácený na sebe, tak vlastně s křídlama, dveřma, s klasickýma dveřma musí zatáhnout břicho a všechno. A tadyhle to X-ko, ty zadní dveře, si vytáhlo, zvedlo a děti z toho vypadly, vylezly z toho auta naprosto komfortně, nemusel jsem se někde nadávat, že se tam nevejdu. Fakt tohle to bylo skvělý. Ten prostor, který potřebuje X-ko pro zadní dveře, oproti standardním dveřím, ne spalovacím autům, oproti standardním dveřím, otevíracím do boku, je úplně někde jiný. Prostě po 50% méně prostoru jsem potřeboval. Tohle to bylo skvělý a bál jsem se. A já ti dám pošlu fotku, jak to vypadalo a naprosto s přehledem. A docela lidi čuměli, když jsme se to otevřeli a děti vyskákali z auta. Fakt to bylo dobrý. Proč jsi vyrazil zrovna tady na to místo? My máme jako rodina Itálii rádi. Bibione, Caorle, klasická hnusná komerce dneska už. Vlezeš po kotníky do vody a palec na noze nevidíš. O Sardinie se říká, že je to Karibik Evropy. A je pravda, my jsme vlezli do moře, to bylo teplý. My jsme tam byli první, druhý, třetí týden v červenci. Já jsem vlezl po ramena a viděl jsem si na palec o nohy. Písčitá pláž. Prakticky nikdo nikde na těch plážích, co jsme byli my u toho kempu, kde jsme bydleli, my jsme byli v komerci, my jsme byli ve vesnici, v kempu, v mobilhomu jsme bydleli a ta pláž byla 12 km široká, dlouhá teda, ne široká, dlouhá a opravdu tam, když jsme tam přišli poprvé, tak jsem tam hledal lidi. Další člověk bydlel 15-20 metrů ode mě, měl deku. Fakt jako bomba, žádný, nebyl tam teda bar, což asi nevadí. Nejsem ten příznivcem, který musí mít prostě všechno pod nosem. Já jsem si tu flašku s tou vodou vzal a navíc nevydržím na sluníčku dlouho, ale řekli jsme si, že vyrazíme s rodinou. Pak žena zůstala doma a já prostě takový ten tatínek, který drží slovo a že děti pojedeme a pojedeme, tak děti se těšily na trajekt. Takže jako měnit a vysvětlovat osmiletému a šestileté, že nepojedeme trajektem a by zřvali a byli naštvaný, mrzel by je to. A moje ego, já to dám, takže jsme vyrazili na tu Sardinii a musím říct, že bych se tam chtěl jako příští rok třeba vrátit s Teslou na 14 dnů, najít si 3-4 místa a vlastně procestovat, protože je skvělá. Je skvělá, nádherná je a nabíjení na Sardinii mi nedělalo problém. K tomu se ještě dostaneme. Já bych se chtěl ještě nejdřív zeptat na tvoji přípravu vlastně jako na tu cestu. Pro mě samozřejmě pojistky, tak dělal jsi něco dalšího, já nevím, prostě vody do ostřikovačů, něco takového. Pojistil jsem rodinu, tím pádem teda dceru, syna a mě na cestovní pojištění, na ten maximální komfort.
My jsme loni byli v Bulharsku letecky na All Inclusive, ženě se udělalo, měla tam nějaký zdravotní problém a taky jsme byli pojištěni na cestovní pojištění a vlastně zavolali jsme do nejmenované zelené pojišťovny české za 45 minut na hotelu v Bulharsku. Byl doktor, zkontroloval jí, dal jí recept, za druhý den žena už zase mohla jít ven. Takže já na cestovní pojištění v tomhle v tom nedám dopustit a blázen jenom ten, kde to nemá. A připravovat no, spíš itinerář, vymyslet cestu, protože přece jenom první várka, první rozmyšlení bylo, že se budeme s manželkou střídat, Martine. A druhá, když prostě... To byla teorie. To byla praxe zhruba 14 dní. A když prostě žena řekla, že z důvodu těch zůstane doma, máme dva malý psy, domluvil, přišla nám informace, že nám budou montovat klimatizaci v termínu, kdy jsme byli v Itálii zrovna a další věci, tak Zuza řekla, že bude doma. Že zůstane doma, že ať vyrazíme jako pánská jízda nebo pánská jízda tatínku. Mm. Děti s tatínkem. Bylo to pro mě takový to, s tebou mě baví svět po Hauptovsku. A připravovat, no vymýšlel jsem cestu, vymýšlel jsem, protože jsem nevěděl, jak to dám. Takže pro mě bylo asi nejtěžší s těmi dětmi vymyslet pro ně program, abych já jako jeden dospělý a dvě malé děti to dali, aby to vydrželi v autě, aby vždycky měli nějaký point, na co se těšit po té cestě a abych já to jako otec dospělý uhlídal ty dvě děti. Jeden chce jít na tobogán, druhý ho kam položíš. 4letý nebo 5letý dítě musí být pod dohledem. Nemůžeš je s jedním na tobogán, na bobovou dráhu a druhý říkat tamhle půl hodiny počkej, než vyjedeme nahoru a dolů. Takže hledat ty alternativy k tomu, abych zapojil obě dvě děti plus já, anebo aby obě dvě děti měly zábavu a já byl ten lídací pes. Což se povedlo. Po cestě naspátek, po cestě tam jsme zastavili v Innsbrucku, tam jsme i spali, tam je hotel Alp Hotel Innsbruck, u kterého je asi 6 nabíjecích stojanů na Teslu, takže my jsme to propojili, že jsem se tam odpočinul po 6 hodinách jízdy. Kousek od Innsbrucku je Swarovski, a tomu říkám Swarovski muzeum, je to před Innsbruckem asi 50 km, takže my tam dojeli, tam jsem vypnul jako hlavu, děti prolezly 3-hodinový park se Swarovskými produkty, se Swarovskými produktama. Pak jsme jeli do toho hotelu, nabili jsme si a vlastně druhý den jsme mohli zase tu cestu dál do toho přístavu. Ráno z Prahy nebo z Kladna se děti těšili na Swarovski. Druhý den ráno z Innsbrucku se těšili na trajekt. Přijeli jsme trajekt přes noc do Sardinie, těšili se na pláž. Takže vždycky ten bod, na co se těšili, a byl pro mě ten hlavní, hele, vydržte ještě 2 hodinky a už jsme tam. Takže takhle jsem to připravoval. Takže jsi jel teda Innsbruck a potom nějak jako dolů Itálie? Jel jsem z Kladna na Plzeň na Innsbruck. Tam jsme přespali, tam jsme vlastně zůstali přes noc. A druhý den ráno z Innsbrucku na Livorno po dálnici. Vlastně furt jsme to volili přes Brenner. Modenu, Florenci do Livorna, kde je přístav a na trajekty směrem také na Sardiny. A jak dlouho se to pluje? Hele, ono záleží, oni jsou na pevnině. Já říkám pevnině, pevnina, vlastně ta italská část Evropy, ne ten ostrov. Pluje se to od 5 do nějakých 9 hodin. My jsme zase, protože jsem viděl, že budu utahanej po té cestě z toho Innsbrucku, tak jsem si zarezervoval jsem nám noční trajekt, takže jsme vyjížděli v 10 večer z Livorna a v 7 ráno jsme byli v Olby, což je přístav s nabíječkou, se superchargerem. Na Sardinii jsou 2 superchargery. Jeden právě v té Olby a byli jsme někdy v 7 hodin ráno, jsme přistáli v přístavu. Trajekt s kajutou vzali jsme si, protože děti dnes nemají rády palandy, oni by z ní spadli. 90 postel je pro ně malá, na trajektu mají ty kajuty spíš 60 postel nebo 70, prostě úzký. Tak jsme vzali nějaký apartmán, ono se to jmenovalo Premium ze snídaní, kde byly dvoulůžková postel a rozestýl, takový gauč, který se rozestali. Úplně v přídi, bylo to skvělý, pod můstkem, takže jsme byli, já nevím, 50, 30 metrů možná od špičky lodě. Naprosto nádherný výhled.
A snídaně v tom byla, takže my když jsme vyjeli z přístavu, tak šup děti do kajuty a spát, protože já jsem byl fakt hotovej. No a ráno vybalit na snídani, nebo zabalit na snídani a šup do auta vlastně už. Uh-huh. To bylo skvělý. A jede se těch 8-9 hodin. A teda do toho Innsbrucku těch prvních 6 hodin si jel jak dlouho? Jenom aby jsme si dokázali představit, kolikrát si nabíjel a kolik hodin si strávil na těch nabíječkách. Já jsem plnej, protože máme doma fotovoltaiku, takže jsem měl ne 90, ale měl jsem 100% nabito. Nabíjel bych jedinkrát po cestě do Innsbrucku asi 40 minut. Ale to je přesně ten čas, kdy děti potřebují se vyčůrat, oni se probudějí, vyčůrat, dát nějakou svačinku, snídani. Ale já jsem nikdy nebyl na superchargeru, kde je ten lunch teslácký. A nějakých 20 minut od tok Svarovského je takováhle nabíječka, ty jsi mi říkal podle fotek, že to znáš, že jsi tam byl, nebo víš, který to je. Takže já jsem tam navíc přibrzdil, jsem byl zvědavej spíš, jinak bych vlastně na dvě nádrže, na dvě baterky bych dojel do toho Innsbrucku, tady jsme zastavili ze zvědavosti podívat se, jak vypadá ten line s tím kódem a takový, jak to funguje. No a tudíž nějakým 7 hodin, ve dvě jsme vyjížděli a v 9 jsme byli v Innsbrucku. Takže 7 hodin i s tím nabíjením. Tam jste přijeli, mohli jste přijet prázdný, že? Protože tam byly v hotelu nabíječky. Takže v hotelu byly nabíječky, u toho muzea byly pomalý i rychlý. Nabíječky, ne superchargery, ale ty jejich rakouský. Takže a byli tam i Češi, kteří tam nabíjeli v Teslou, s Teslou u toho muzea, takže nebyl ta elektrofikace, nebo jak se to nazývá, prostě to zázemí pro ty elektromobily v Evropě už je a není to závisí jenom na Tesle. Byli tam lidi, my kdybychom přijeli prázdní a nepřijeli jsme prázdní, tak bychom mohli na to 3-4 hodiny v tom Svarovském bejt. A tam byly, říkám, 50, byly tam 22 nabíječky, 5-7 stojanů. Takže než by si to člověk prošel, tak mohl nabít, takže jako skvělý. No a pak jsme měli check-in v hotelu ve 2 hodiny odpoledne. Tak jsme pak dojeli do hotelu. Já jsem šel nabít auto na 90%. Podveď odpoledne koukali jsme z balkónu přímo, snídaně byla v hotelu. Děti na koloběžkách, teď jsme si ho prošli to okolí toho hotelu v Innsbrucku. A ráno, když jsme šli na snídani, tak já jsem připojil auto ještě na těch 10% posledních, abych to prostě měl narvaný celý a abych pak v klidu mohl vyrazit směr přístav z Itálie. Za jakou spotřebu si jel tam? Máš to nějak zmapovaný? Já nemám spotřebu tam, já mám spotřebu celkovou. Celkovou. Já jsem si to ukládal, nahrával jsem to. Ujel jsem, prosím tě, celkem 2854 km. Celková spotřeba energie byla 628 kW. Což průměr znamená nějakých 220 kW. 220 watt-hodin na kilometr. Mhm. Jo, ale když si přijedeš Brenner a vlastně spouštíš si do Itálie, tak to je k tomu Lado di Garda, tak to je vlastně z kopce, takže tam si hezky ušetříš, na zpátky to zase vyfuníš, ale 2854 plus ten trajekt, no. 628 kW. Bylo to skvělý. Na X-ko velký, jo, prostě narvaný, jako vlastně. Přední fronk plnej, zadní kufr, i ten uložený prostor, ta vana, pod tím kufrem plná, tam byly dětské koloběžky, tam jsme měli, my jsme bydleli v mobilhomu, takže jsme si museli vzít svoje povlečení, abychom nemuseli platit. Takže to tam bylo, samozřejmě nějaká strava, protože děti jsou na něco vymyšlený. Ale nechtěl jsem přijet tam ráno a hned běžet do Lidlu nebo tam do nějakého a řešit nějaký snídaně, obědy. Manželka nám udělala klasický řízek a toast, takže to jsme jedli po cestě z obaly. No a my jsme vezli se sebou fritézu, protože samozřejmě tatínek je línej, nechce furt stát uplotně a vymýšlet, takže jsme si vezli horkovzdušnou fritézu, vezli jsme si toastováč na jídlo a na takový ty rychlý. Koupíš chleba, dáš tam šunku, sýra, máš snídaní, oběd, večeři, kolikrát. A plus samozřejmě oblečení a věci. No a dvě malé děti a dvě sedačky.
a plno elektroniky, protože to je, já jsem tam pracoval, udělal jsem tam dvě pojistné smlouvy pro klienty, jednu pro Teslu a jednou tam bylo životní pojištění, úrazovka. Takže bylo výhoda, že tam byl internet a mohl jsem pracovat. A fyzicky teda jste tam byli na tom ostrově jak dlouho? Vyrazili jsme ze soboty na neděli, v neděli jsme byli v Innsbrucku, v pondělí jsme vyrazili z Innsbrucku na trajekt a v úterý ráno jsme přijeli na Sardinii. V úterý ráno a vyráželi jsme, odjížděli jsme v úterý ráno, takže fakticky 7 nocí, 8 dní. Co by si tam třeba poradil lidem, co tam je hezkýho, kde jsi byl, co jsi navštívil, jaký tam jsou atrakce a tak dále? Já třeba o tom vůbec nic nevím, nikdy jsem tam nebyl. Známí si tam koupili, nebudu říkat domek, je to, ber to jako řadovka taková, jako je tady v Praze, a tam je jeden vchod, mají tam byt, v každém vchodě je jeden byt. Tady, je to Castel Sone, tak nějak se jmenuje to starodávné městečko. A naprosto úžasný pro mladý dva na romantiárnu, anebo pro starý důchodce. Pro mladý s dětma naprosto nevyhovující, protože na pláž 15 minut, pěšky z kopce dolů, naspátek funíš 20 minut, to se je spocenej a naštvanej. Já tam chci jet s rodinou, s manželkou a dvouma dětma, protože pak můžeš jedno dítě vzít a podívat se tamhle, druhé tamhle. Sardinie má všeobecně známo obrovský a nádherný pláže. Má pláže, na který se dostaneš pouze z lodi. My jsme chtěli poslední den před odjezdem v pondělí si vzít celodenní výlet na loď, ale ono tam bylo hnusně. Takže jsme z toho upustili, ale chtěli jsme ráno vyplout na lodi. A vlastně ta loď jede po 3-4 plážích, kde ti zakotví ve vodě 100-250 metrů od pláže. A teďka potápěj se, šnorchluj, plavej si tam, běž si na tu pláž, za hodinu odjíždíme. Se dvouma dětma a já jsem se to neměl představit. A bylo opak hnusně. Ale kdybychom tam byli dva dospělí, tak je prostě jeden jde do vody, dítě skáče, dítě plave, máš ho pod kontrolou. A takhle ty malí děti, 5 a 8 let, nebo 6, dneska kačence je 6, Kubíkovi bude 9 v prosinci, tak furt je tam takový riziko. Takže tohle to bych rozhodně doporučil. Určitě bych nejel na Sardinii, jako jsme byli teďka my, na jedno místo, což pro mě bylo poučení, chyba. Jel bych 3 dny tam, udělal nějaký výlet. A i tím elektroautem to bylo skvělý, protože my jsme jednou dobíjeli na Sardinii mimo Superchargera. Jsme projezdili všechno tu superchargerovskou elektřinu. A jednou jsme nabíjeli na tom jejich italském Elon X. A taky člověk má obavy. Možná z toho to bylo na tvůj dotaz hned na začátku, jaký obavy. Co když dojde elektrika nebo na Sardinii. A my jsme dojeli do města, tam bylo od toho Elonu X bylo 75 nabíječka. Préčko čip přiložil, jako tady u té nabíječky, jako u préčka klasických těch 50, 75, 150 v Čechách. Tak na préčip to nadskočilo, na ČES, pak jsem zjistil, že by to i ČES bylo o korunu levnější, on díky tomu roamingu 18 korun za kilowattu. Já jsem si doplnil těch 50-70%, abych dojel do té Olby na ten supercharger a naprosto v pohodě. Takže mě to i teďka uklidnilo, že když i teďka to řeknu blbě Kona, i já nevím, jakýkoliv MG na elektrická nebo cokoliv, dneska, když má člověk jeden nebo dva čipy v Čechách, tak vlastně tu Evropu projede. Jo, a nemusí by říkat Tesla super. Nikdy jinde v prdeli nenabiju, tak i s těma dvouma čipama od ČESu a od Eonu nabiju prakticky i na ostrově, což bylo pro mě skvělý. To znamená, hezky se sám jako užili, pobyli a pak teda přišla cesta zpátky a to byl podobný scénář, nebo jsi tam vymyslel něco novýho? Jsme přemýšleli, nebo s manželkou, která byla doma, volali jsme si 2-3 denně, o nás informovalo, co tam, děti informovali, co, jaký jsem já. Když jsme přijeli na Sardinii, otevřeli jsme ten kufr a teďka v tom jednom víku plná lékárna. Jo, taková ta rodina. Maminka, která se bojí, aby děti na každou bolístku měly nějaký lék, tak já to bral
náplast, v pořádku, krém na opalování, krém po opalování a všechno jsme zavřeli a neřešili. Tatínku, já mám tady Pepí, to přejde za dva dny, štípnutí od komára. Takže já to bral opravdu spartianský, takový ten tatínkovský pohled na to, ne ten starostlivý maminky, na každý uprnutí nějaký krémíček nebo prášek. Takže my jsme z té lékárny nevyužili nic, kromě slivovice do ucha, do břicha. A náplast, kterou jsme pak to vlastně nepotřebovali, tak po cestě nazpátek my jsme měli přes den, protože děti chtěli vidět moře. Já jsem jim dal za úkol hledat delfíny, což byl zase jeden z těch pointů, abych je zabavil na té lodi, protože ta cesta byla 8 hodin přes den a vlastně vyjedeš 10.45, přijedeš nějakých 18.50, 19, přijedeš na pevninu, na tu italskou část pevniny a co na tom moři. No, to je trajekt, kde prostě sedíš na křeslech nebo na židlích, na lavicích a hraješ hry, čumíš na Nintendo, na tablet, jíš, anebo z okna. Takže já jsem, kdo první uvidí delfína nebo velrybu, děti naivní koukali z okna, tak měli na 5 minut zaplásnutý prostor. No a když jsme přijeli, my měli nabito z té Olbie, tak jsme vlastně vyrazili hned ku Praze a já jsem měl možnost buď někde zastavit, zabukovat si hotel, přijet někde v Florencie v 9 hodin do hotelu a pak přespat jako prostě nazpátek. A já říkám, pojedu to a na nabíječkách, protože vlastně byly tři zastávky plus plná baterka do Prahy, takže to na těch nabíječkách si chrupnu. No a povedlo se, děti mě nechali. Oni spali, takže neměl jsem potřebu zastavovat podle dětí. Zastavoval jsem opravdu podle baterky, podle auta. Vždycky, když jsem zastavil, tak ta nabíječka ukázala těch 50 minut na dobíjení, což bylo pro mě ideální stav na to zavřít oči, chrupnout a z 2,5 hodinky vydržet. Takže jsem to táhnul vlastně non-stop. Non-stop do Prahy a přijel jsem ve středu v 10 hodin ráno. V Berouně jsem si dal gulášovou polívku, tam jaké Ionity, o té molky EMF, nebo co to je. Benzínky, tak tam mají restauraci, tam jsem si dal gulášovku, dojel jsem 20 minut domovu, vypadnul jsem z auta doma, přišel jsem, padnul jsem na gauč a usnul. Zuza, manželka s dětma vyčistila auto, vyndala věci, se mnou nebylo řeč, protože vlastně od 7 od rána do dalšího dne, do 10 hodin, prostě, když vynechám plus trajekt, tak jsem byl za volantem. Ale zase řeknu, ty 2 hodiny té jízdy a pak ta hodina spánku na té nabíječce, nebo 3 hodiny jízdy a pak ta hodina spánku, je skvělá kombinace. A já už bych dneska nejel Praha-Benátky na jeden zátah, nejel bych Praha-Livorno na jeden zátah, jako jsem jel do Říma. V pátek jsem vyjel se spalovacím autem do Říma, tam jsem přijel a naložil jsem bývalou partnerku a jeli jsme na zpátek, abych v pondělí ráno byl v Praze. Už bych to nejel, prostě ty 2,5 hodiny, těch 250, 300 kilometrů a pak člověk je rád, že rád a může se protáhnout a přesně tohoto protažení. Je tam nabíječka, tak to tam prostě prdnu, potřebuju čůrat, děti mají hlad, tak prostě zastavím u nabíječky, dám to na nabíječky. I kdyby jsem nechtěl, tak to tam dám, nemusel. A ono se mi ta Tesla mi to krásně přepočítala všechno. A bylo to komfortní, takže díky referálu od Tesly jsem měl cestu gratis. Určitě někdo využil mého referálu, a já jsem měl nějaký kilometry na nabíječkách, takže pohonné hmoty jsem měl za nula, kromě toho Elonu X na ty Sardiny. Zaplatili jsme 35 euro dálnici v Itálii, dálniční známku v Rakousku a 11 euro Brenner. A skvělý bylo v Rakousku, že elektrické auta tam můžou, oni tam mají takovou debilní značku, což asi ty víš, že třetina rakouská dálniční sítě je pod patronací zelených, nebo jak to nazvat, a mají tam omezenou rychlost na 110, ale pod tím mají i dovětek IG-L a elektrický auta a hybridy, myslím, nějak tak ty ekologicky ty lepší, tam můžou valit těch 130, 140 nebo kolik to je.
Takže to se mi osvědčilo, že pak jeden moment jsem jel v levém pruhu, hlavně po cestě naspátek, jsem jel v tom levém pruhu, protože tam to svítilo, všichni jeli 110 a já jsem mohl jít těch 130 v klidu, protože mě někdo nesebere papíry, že jedu o 20, o 30 kiláku rychleji. Ale chcete příští rok znova? Určitě chci jet přes noc na tom trajektu, protože tam opravdu nemáš 7 hodin co dělat. Chci jet na 14 dnů, protože ta Sardinie je krásná. Moře luxusní. Opravdu nebyl jsem v Chorvatsku, nemám rád kameny na pláži a nemám rád ježky v moři. Abych kontroloval, kam šlápnu, abych se nenazal a nechci boty chodit. Boty do vody jedině maximálně na lodi, na kánoji, když jedu si jíží řeku. Ale pak si mi prostě ten písek a všude. A na té Sardinii všechno bylo krásný, průzračný. Děti se nebály, což bylo pro mě skvělý, protože viděli, kam šlapou, co je na dně. A takže tam chci, bych rád jel příští rok. Jel tam na 14 dnů. Spojil to jako cestu zase ne zrovna Innsbruck, anebo Innsbruck, anebo na Štubaj. Štubaj je 50 km od Innsbrucku. Mm-hmm. Takže si dopoledne jít zaližovat na ledovec, odpoledne vytuhnout dole někde a druhý den jet. Takže takovou nějakou cestu bych chtěl naplánovat příští rok. A být na 3-4 místech během těch 14 dnů a vidět třeba jenom tu severní část. Klid, příroda, kopce, rovina, prostě všechno jsem tam viděl. Jo, žádný stres, žádný houkačky, že ti tady jedeš moc pomalu, jedeš moc rychle. Ty Italové na té pevní jezdí jak hovada, kruháče, prostě se tří pruhů do jednoho, si tam mrsknou, neřeší čáry, nečáry, blinkry, neblinkry. Tady se chovají slušně, takový je to tady mnohem klidnější. Mm-hmm. Viděli jsme tam Čechy, kteří tam jeli. Dokonce nějaká, vím, že tam je nějaká rodina, která tam má už asi 5 domů, apartmánů, který pronajímá. Viděli jsme tam realitku. Kdybych dneska měl 4 miliony, tak tam koupím apartmán u moře. A klidně ho pronajímám a budu tam jezdit tam na léto. Mm-hmm. Fakt jako dobrý a Tesla tam dojela. Bylo to příjemný. Mm-hmm. Nemám spočítanou nákladovost, ale 620 kW jsme spotřebovali. Nějakých 6 plných baterek, 7 baterek. Takže OK, no, tak jako si ušetřil, no, tak dejme tomu těch 6, průměrná cena, že jo, je těch 10-11 korun. Tak dejme tomu, že vlastně za energie se zaplatil prostě 6 tisíc, no. 6-7 tisíc jsem ušetřil na elektrice díky tomu referálu, ale stejně jako, když tam pojedeš tím autem, je to 2800, máš spotřebu 3 koruny za kilometr. Mm. V Itálii nafta, benzín se blížili 2 eurám na dálnici 2,05, 2,09. Takže jsi na 50 korunách za litr. Mm. Tak si to spočítej, jsi na minimálně stejných nákladech. Průjezdy platí stejný, ty musí zaplatit. Ale mě X je velký SUVčko, že jo? Takže to je prostě, jak kdyby si jel Q7 nebo něčím takhle velkým, že jo? Takže by si jel taky tak za 10, že jo? No, a samozřejmě potom by se to nasčítalo. Trojkou Y by to bylo asi levnější, protože by jsem nenabíjel tolikrát. Třeba jedno nabíjení na tu cestu jednu bych asi ušetřil, ale zase je to takový ten placatý skateboard, takový to malý. A my jsme opravdu byli rodina, chtěli jsme, já už prostě díky sportu, díky kolenům a zdraví jsem byl rád, že jsem mohl pohodlně nastoupit, vystoupit z toho auta a nemusel jsem se zvedat heverem, aby mě někdo jeřáb vytahoval po těch 2-3 hodinách jízdy a za 20 minut zase za půl hodiny po nabití zase sedat a říkat si ty vado, zase do té placky za 3 hodiny mě někdo vytáhne. Fakt jsem z toho X jsem vyplaval krásně. Rychlý to bylo, když jsem potřeboval kdekoliv šlápnout, tak jsem vyšlápnul. Asi jednou jsem to použil, když jsem potřeboval rychle předjet, tak jsem použil vlastně ne Ludicrous, ale vlastně to využil tu akceleraci té Tesly. A jinak vůbec ta cesta byla fakt v pohodě. Takže kdybys to jako celý shrnul, tak vlastně jedeš v podstatě levnic a jako to cestování na ty dlouhé trasy po nabíječkách není prostě problém. Naopak vlastně to je jako benefit, že vlastně ty 2-3 hodiny si zastavíš. A hele, dokázal jsem si sám sobě, že zvládnu 2 děti uhlídat tak daleko na takovou cestu.
dokázal jsem sobě, že mé kdysi rozhodnutí do elektrického vozu, že to nikam nedojede, že je kec, že to prostě dojede kamkoliv po Evropě. Že nedokázal jsem si, že i na ostrově, kde jsou dva superchargery a daleko a lokální nabíječky, takže nejsem závislý na těch superchargerech a na Tesle, ale že už dneska nabiju s čipem, českým čipem i v Itálii. Dokázal jsem si, že vlastně Tesla není auto, který se jen tak lehce rozbije, že prostě dojede kamkoliv. A takový to chlapský ego, nebo to ego, takový ten problém, co mají ty teoretici spalovacích motorů, nebo teoretici elektromobility, že to nikam nedojede, že to je hrozný auto a další. Takže to dojede. Dokázal jsem si, že i na trajekt můžeš, to byla tvoje otázka, že Autoforum nepsalo zrovna správnou větu, já nechci říct, že lhalo, nebo kecalo, nebo vymýšlelo si, nebo hejtilo, nemělo správné informace, ať to řekneme slušně, nemělo správné informace, že na trajekt s elektrovozem nemůžeš, ale hlavně mi to ukázalo, že když budu nabíjet, takže nemusím čumět do zdi, ale že ten čas toho nabíjení efektivně využiju. Najím se, vyčurám se a po cestě naspátek, že si odpočinu a že ten spánek těch 50 minut nebo 40 minut mi pomůže k tomu, abych těch dalších 250-300 km, který jsem jel, byl v klidu, že mi nepřepadne mikrospánek, že budu relativně fit na to těch 300 km ujet. A že se nemusím bát toho, že to někde zakufruju. Hodil jsem autopilota, dal jsem ruce. Autopilot pro mě byla ochrana, kdybych já opravdu měl ten mikrospánek. Takže mě to udrží v těch lajnách. Jo, a nenabourám do frajera přede mnou. Takže ano, využil jsem autopilota. Ale jako pojistku pro moje vědomí. Dojel jsem, nenaboural jsem. Takže fakt pro mě dneska, pro moje potřeby, říkám pro moje potřeby. Každý jsme nějaký. Já nejsem zelený, úplně neříkám, že elektromobilita je ta svatá, ale pro moje potřeby a moje využití je elektromobil jednoznačně výhrou. Tak to vidíte, přátelé, i na Sardinii a zpátky můžete ujet elektromobilem. Na mém kanále taky jste viděli spoustu videí, kde jsem taky cestoval celkem dlouhý trasy od Francie až po Bulharsko a Bůh ví co všechno. Takže já doufám, že postupně boříme tento mýtus a že jenom stačí si to ověřit na vlastní kůži, vyzkoušet si to a že prostě nic není problém. Poprvé budete mít trošku víc plánování, já dneska už ani vlastně nekoukám po těch nabíječkách a v podstatě si jenom dám v Tesle do navigace, kam chci jet. A ono mi to všechno spočítá, všechno mi to jako řekne, kam mám jet, kdy mám nabíjet a tak dále. A prostě tak nějak jako jedu. Mám vyzkoušený, že na 400 km si mám přičíst vždycky tak jako zhruba cca hodinu a potom mi to jako zhruba vyjde, jak vlastně dlouho mi to bude trvat, než někam dojedu. Takže nebojte se toho, vidíte, že to jde, že to není žádný problém. No a Honzo, já ti moc poděkuju, že jsi na mě našel takhle čas, že jsme mohli potom pokecat o té tvý cestě dlouhý. A řekl si spoustu praktických tipů nejenom pro elektromobilisty, ale i pro rodiče. A já doufám, že příští rok se tady zase sejdeme, až to víc rozplánuješ tu cestu do té Sardinie a vymyslíš tam nějaký zajímavější tipy. A třeba to bude inspirace pro někoho z vás, kdo by chtěl taky vyrazit na nějaký zajímavější místo než takový ty klasický komerční destinace, kam jezdí všichni. Třeba kdybyste chtěli vyměnit to Chorvatsko za něco zajímavějšího, tak třeba jsem... V Chorvatsku jsem nebyl, byl jsem v Jugoslávii, když jsem byl malej, ale říkám, že ta Sardinie mě fakt uchvátila. Jsi druhý, kdo to říká. Budu... Kdyby nebylo tohoto rozhovoru, tak budu psát rozsáhlý článek o té cestě s popiskama, s fotkama. Teď to asi udělám takovým nějakým sumář, jednodušším, takovým tím tatínkovským, úsměvným, s nějakýma číslama, s nějakýma datama. Pak to umístím na svůj web, aby si to lidi mohli podívat, aby si přečetli, co jsem zažil, kde jsem zažil. Nebavili jsme se o tom, jak vypadal kemp, takže to tam trošku rozeberu, kolik stála pizza, jaký bylo pivo a že jsem tam chytnul falešnou angínu a já nevím co všechno, nemohlo se mluvit, to jsme tady neříkali.
takže to dám do toho článku, takovýho, bude to pak na mém webu a rozhodně všem skeptikům, kteří přemýšlejí o tom, že by si koupili elektrovůz, ale mají obavy, že to dojede maximálně na chatu a do Lidlu a na hřbitov, tak věřte, že ne. Že to dojede i za humna mimo Českou republiku s naprostým přehledem. To je krásný slovo, nebo to krásná věta na závěr. Takže my se rozloučíme, poděkujeme, že jste nám věnovali váš čas. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj. Ahoj.